Máme tady přes 500 lidí, úžasný počasí, takže si to tady děsně užíváme. Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it. Zhruba 600 lidí se vydalo na trasy 22 km, nebo 13 km, nebo 6 km, podle toho, jak se kdo cítí. No a každý si to užije v tomhletom neuvěřitelným prosincovým počasím. A co mám dodat, je to super. Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it. Nás to baví prostě, takže se snažíme ty lidi trošku namotivovat, udělat jim to hezký, aby měli zážitek, aby to nebylo jenom nějaká nuda, jako pojďme. Tak to trošku snažíme rozhypovat, no a snad se nám to daří. S Peťákem jsme sehraná dvojka, takže věřím, že děláme dobrý rock'n'roll.